Rocena, tahle nám vystroje za sebou. Divacku. Tak chce si to popotáhni. Malonku popotáhni horní. Tak, dobrý, a to. Pojď, pojď, pojď. To nemusí být tak z výroby. Předejdi si. Sem pojď, ke mně pojď. Netahej to. Tak, dobrý, takhle pojď, takhle, to je ono. A jeden za druhým jenom hezky, jak to balíš, tak trošku doleva. Pojď. Dostředeš. Točí, pojď. Myslím, že má tady taky není. Jsem nebyl. Pojď. Ale že má v pohodě. Doleva si mu pojď. Rovná se ti to samo. Pojď. Ale cítím, že mám jako stejný. Pojď si bedně, Pojď. Pěkně jdeš. A ještě povolí druhou krovnici, povolil se objel. Povolil druhou krovnici. Malý jenom jednu, ale tu krovnici se světával zde. Tak a pojď, na lešení. Pojď, zaber. Pojď tam rovně. Pojď rovně, pojď, na čáru. Ale figurinu. Jak je tak vypadá finální štace, panák Bilda připravený. Řádně si chytíte ruce. A nohama to zvedni nahoru. Nohama. Pojď. Tak, a rovný záda. A pojď. Dobře, Maxku. Pojď. Dobře jdeš. Pojď. První, Maxku. Dobře, pojď. Zaber, Maco! Pojď. 10 metrů, pojď. Pojď, to už dáš. 10 metrů, pojď. Finálové metry. Dělej. Jenom propnout bránu. Jsi tam. A je čas jasný.